Jirky Michal, vítám vás u tohoto 7. vlogu a jak jste ještě dneska možná poznali, tak dneska to bude, jak jsem minule říkal, že jsem možná šel na Stachelberg, tak dneska ale nakonec to nevyšlo, čili dneska jsem se rozhodl, že na ten Stachelberg zajdu, čili to znamená, že jsem ten vlog točil něco málo před 3 týdama, že dneska máme, co dneska, pátek, kolika to dneska je, 13. listopadu, teďka je něco kolem 3 hodin odpoledne, mám se, že jsem teďka trošku zadýchaný, musel jsem vyběhnout jeden kopec, ale jsem tady to mohl natočit, takže tak jo, čili doufám, že se za jeden vlog užijete, děkuji vám moc za ohlasy k poslední Dima, který mají teďka v aktuální době něco kolem 10 lajků a asi jenom jeden dislike a přes to shlídnutí, takže vám strašně moc za to děkuju a budu si asi tamhle dolů hnedka přečíst rozcestníky, co jsou tamhle pode mnou, jakoby tím směrem tamhle dolů, takže za chvilku jsem tady zase v rozcestníku. Tak jo, jsem zase zpátky u toho rozcestníku, jinak to jsem předtím nezmínil, tak je, že teďka jsem tam zase ve středu pustil mapu mapy CZ, kde je ta dnešní trasa, takže teď se nacházíme tam na Babí pevno, se vyjíce 646 metrů nad mořem a doleva po bílí je Poříčí lhota Ovečka 20,5 km, ty jo, Prkený jdu 2,5 km, pevno Stachelberg 0,5 km, tam teda jdeme, potom je to Bystřice 7,5 km doprava po cyklostezce a potom je to pod Dvorským lesem 3 km, Kutná Rýchory 5 km, Pomezní Boudy 18,5 km na česko-polské hranici a nad Babím 2,5 km, za Zámeckým vrchem 3,5 km a Trutnov Bůz, kam teda jdeme, je 9 km a potom tady jsou ještě nějaký místní. Babí Stachelberg, no, Stachelberg 1 km, Prkený jdu pod Stachelbergem 3 km, Vernéřovice 1 km a areál Bret 1,7 km, Porkený důl 2 km, Žadce Šířkovské náměstí 3 km. A vidíte, vytáhneme na ten Trutnov počervený, což je, dáme to i dozadu tou cestou, co vede. Tak jo. Jak tam je nějaká první už pevnost. Tak jo, jsou ještě nějaký cedule s něčím, takže teďka přijdu si nic rychle, dobré. Tak jo. Takže jo, to je tady nový, rozhledná Eliška tady je u Stachelberku, takhle prosvědce, dobré, jako u Stachelberku, rozhledná Eliška. A někde tam lejka, myslím, za těmi stromy vzáru, máme tam už nějakou pevnost, není nějaká celoveče, já si skočím přečíst. Jo, tady vidíte, budeme tam po té červený, což je tudy. A mi to mělo být ještě na té závoře nakreslený, tam je značka. Jako musím říct, že tady celkem fouká, že to s vámi znovu těším se za zvěkám závětší. A pak to tu je. Oh, nějaký memoriam. Zde padly 21. září 38 při obraně Československa vojín Josef Beran. Tak jo. Snad i drát tady. A dáme, jo, máme na závoře. No, tam ještě asi nevidíte, ale je tam červená značka, po který vlastně my půjdeme, takže oh, ty vole, tady zima jak fouká. A jo, a tamhle to je celkem pěkný, ty, jak ty mraky ohraničují. Jo, hodně pěkný. Vidíte, je tady červená, takže kračujeme tady po té cestě. Já se asi se někam ozvu, tady řečtu ještě tady ten rozcestník a uvidíme. Pozor. Areál Bret po staré cestě 1,7 km, takhle jste to viděli. Prkený důl Kapička 22 km a Žeceš Rýchorské náměstí 3 km, ty jo. Takže se půjdu jenom tam. Z těch 9 km nechám na někdy jindy. Žacelařská 70, malý okruh, zase abyste to viděli, ještě tam teďka se vidíte. Jsem v pozici, tak já to jenom přečtu. Takhle, já nebude to vidět, že Žacelařská 70, malý okruh, Prkený důl Kaple. A stará cesta je obojí doprava po červený 1,9 km a to malinko vidíte. Areál Bret po staré cestě, na to jsem vlastně četl. Tak jo, čili já se vydávám teda. Tady celkem do sklad, ty jo. Kolik tady na druhé straně jsou, no. Bukový všechno, tady jsou nějaké smrky. Takže já se tam vydávám. Tady po té cestě dáme, koukám vzadu už nějaký první rozcestí. Zkusím malinko přiblížit. Tamo, nebo no, není tam vidět, takže na to, že tam ještě dojdeme tu chvilku. Já jsem fakt už mrzutý.
Já dneska se teda obešlo bez komplikací. Důvod, proč jsem tady takhle, dalo by se říct relativně pozdě, ve 3 hodiny už. Když přitom někde za hodinu se začne snímat, je ten, že bohužel teda autobus, který měl jet ve 13.45, nepřijel, čili jsem musel jít až ve 14.35, že jsem ještě navíc čekal 3/4 hodiny na autobusáku, což tak je moje příjemného. No a je to rozcestí, už to malinko vidíte, na cesta do Nova, a my podle mě půjdeme tady po té doprava, což vede tam takhle někam dozadu. Ale výhoda, že to je furt z kopce tady ta trasa, takže to mohlo být jako celkem rychle, že jsem to mohl stihnout celkem rychle dojít. Celkem kosa dneska. A co to tu je? Tady něco je, tam je nějaká cedule vzadu. Co to tu je? Tady to možná bude napsaný, co tady je. Ukáž, co to tady je napsaný, jo. Opevněné Trutnovsko. Na už nás dneska po linii československého stáleho opevnění z let 37-38. Pěchotní vstup TS, ne, T-ST-S-74. Pěchotnímu srubu T-ST-S-73 tvrze Stachelberg, muzeum československého opevnění, je to 300 metrů, což je tamhle tudy, tam je nějaká další cedule tamhle vzadu. A teď se jenom pláce tady to OU. Vidíte to? To tady neký, to možná bude ten, ta 74 tohleto. No, to bylo dobrý. To vypadalo celkem stabilně. Ale nějaká voda v tom, to se divím teda, bylo to takový sucho. Jo, a tady je cedule, kterou vám zase vyfotím a jíkám hnedka pustím ty obrázky. Čili užijte si obrázky, přečtěte si to a já se zase někde ozvu. Tak, tamhle je to docestí, kde jsem se hlásil před chvílí, ale pojďte. A taky něco, každé, co to tu je, já se sem jenom podělal rychlosti. Se ukáž. Taky nějaký základy, ale to spíš bylo ještě jenom základy, to ani nestihli postavit. Tak asi nemyslím, jo, když tamhle za tím rychlem je taky něco tam, když vám to přibývím. Nevím, jak moc vám vidíte, tamhle to. Taky nějaký beton, čili... Nevím, a tady zase taky cedule, čili zase vám ji vyfotím. Pustím vám tam fotky tady potom, takže zase můžete užít, nebo jenom takhle udělám záběr. Si potřeba pozastavit video. Ne, já vám to vyfotím. Takhle. Čili. Zase fotky. Dáme v té pauze mezi stranama, jsem se hlásil naposledy, pojďte, tady je další pěchotní vstup, tady dokonce něco na způsob zákopu, tady taky, ale určitě zádu bude taky něco, takže jak to tady máme. Vyzbrojená nápevnůstka 30 metrů doleva, to je to dole, a k objektu tvrze Stachelberg muzeum 200 metrů přes zákop a pozorovací průsek, což je tohleto. A to je další cedule, která vyfotím, a tady to je nějaký, jak se to jmenuje? Vyzbrojená pevnůstka, tamhle to je, tak jo. Jo, si to můžete projít tady přes to, tam asi nepůjdeme. Si udělám takhle. Ale tady zde stojíte, když jsme tady, no. Tam ukážu tu mapku, tuhle mapku, to jsme už vlastně viděli. Když jsme šli posledně ten vlak, to obrněné Trutnovsko, takže tady to už jsme viděli. Došli vlastně tady po ty žlutý, jak jsou tady ty pevnosti. Tak jo, takže tady, paní pozorovatelná. Takhle tohleto, no. Myslím si, že vám to musím možná i fotit. Takhle to ukážu do videa, ještě tak si to video pozastavte. Tohle textu a tady to. Takhle hop. Dobré. Je, co si ještě pamatuju tady na ty jedny celuce.
respektu. Hlavní cesta 200 metrů, jo, takže to je takový možnost výběru, no. Dobrá. Dobrý jako. Takže já se si pláce tady, a to je ta rozhodná liška, tady to. A je ona. A je ona. A nahoru asi nepůjdem, ne. To můžu někdy udělat okruh přímo tady kolem Stachelberku, že dáme ještě pevnosti v jednom vlogu. Uvidím, ale v tomhle roce už to vlastně nebude, spíš to bude až příštího k nejaře. Jelika bude zima, máme dole kamenolom. Máme takhle v tom kopci před ním. Máme někde vzadu, tenkrát jsme šli ten blok. Tam někde těhletní směrem je potom střelnice. Takže tak. No je taky nějaký rozcestí, ale pro mě pro nás není moc důležitý, tady ještě dá ta rozhledna. Jo, tam je další pevnost vzadu, vidíte mezi stromama. No, nevím, jak tam vidíte, tamhle je. Ale mezi těma stromama tam je. A jestli přečteme, co pak to je, takže co pak chceš zač. Ukažte, co chceš zač. Pěchotnímu strubu T-ST-S73 km. Dáme to. Vy zase celý já skočím ukázat, že jsou má dělostřelecká věž. Takhle nákres dolního patra, horního patra, to je tady to muniční sklady, to je tady to, tady to je muniční skla, to je to asi taky, tohle no, jo. Pěkný. Polovka však ty 21 metrů, Jasný. To agenda. K čemu? Jak tomu to? Takhle. Tady tu máte legendu. Tohle takhle. Ta rozhodná Eliška. Když tě půjdeme podívat blíž. Vidíme. Nevím, kolik to má na výšku. Tam něco kolem 20 to má. Jsem to jako odhadu, co vidím. Něco kolem 20. Nic, tak jo, my vrážíme dál, ale tam jsou větrníky vzadu. Posledně jsme na ně koukali jako vy zepředu, že jsme je měli, teďka je máme takhle ze strany. To jsme asi nejvidět na tom videu. Tak jo. Já jdeme k rozhledně. Musím říct, jako ty mě dneska fakt docela mrznutý, ale kosa, někdy kolem 10 stupňů, kde je příjemné. Tady jsem šápl nějaký díry, sakra, tak není moc nejlepší. A koukám, že se dá furt jít nahoru, tě není nějak zabarikádovaný třeba ten vstup. Takže tady je všichni kola. No, tak co, já jsem si jenom podíval, kolik to má vejšku. Tady je rozhledna byla vybudována po období vrtu. Výška dosahuje 24,5 metru, já jsem to říkal. 24,5 metru. Já jsem si typoval 20, takže to je vlastně z výstavby. A tady rozhledna čáp, teplice a nvetují. A tady je víc než dost. A jako si to můžete snídnout i QR-kód, vstup zdarma. No. Takhle je vidět, schodiště. Nezabarikádovaný, mě zajímá, že tady volný i v zimě. A to asi ne, to se spíš dáme to zavře, se musím koupat. Tak se na tom sice důle, nevím. Ale tam je dole Stachelberg, ne? No není Stachelberg ještě. A je Stachelberg, tam je to, hele. Tam je dole už je Stachelberg. Taky nějaký menší bunkr. A někde vzadu je žacer, tím kopcem. Ale to možná ty baráčky vzadu, to je žacer. Je to klidně možné. No nic, dostaně chvičí, vy někdy krásně moc neslyšíte, zkouším mluvit trošku blíž k tomu, takže máme ještě rozcestník, že si zkoušíme přečíst a uvidíme, tyjo. Uvažuji si to tady stačím dolů, udělám pokruh kolem Stachelberku, ale to jedu nejbližší na autobus zpátky, protože fakt mrznu. Nevím, jestli dneska mám těch 9 km, asi spíš ne, ale celkem pozdě, čili možná bych to šel domů, třeba bych šel půlku cesty za tmy, takže si to otočím za chvilku. Stachelberg pevnost 0,2 km, prkený jdu, kolik to je 2 km, kacář na městí 4, čili ty baračky dole asi bude vážně kacář. A tady tudy, já tam se přečtu, babí pevnost bus,
Počkej, jsme teďka byli pod Dvorským lesem 3,5 km, Kutná hora rychle 5,5 km, pomezní boudy bus 19 km a teďka jdeme tady na ty. Takže nadbavím 2,5 km za Zámeckým vrchem, 3,5 km Tutno, 9 km nadbavím Pozorný, 2,5 km Hodní Staré město 6,5 km a Janské Lázně 20,5 km. Já vozil jsem měl tady okruh kolem Stachlberku, po nějakých těch pevnostech to, a fakt první autobus se nepojedu domů, protože brzdu. Pak mě je zima, jakože chtěl jít 9 km, když se ještě ke všemu za chvilku začne smívat. A můj se pát nějaký celkem zatažní, ale že no, by se klidně mohl začít smívat za chvilku už. Tak jako uvažuji, že udělám dneska jenom okruh kolem tohohle. Je mrznu a ještě vetně jít, no ne díky. Uděláme tady takový okruh, čili já se zase ozvu, že se tam budu dole u Stachlberku, čili za chvilku jsem tady. Tak jsem jenom naskok zpátky a tady ten druhý klen zleva. Kuročák už začíná být, vidíte, jak má prořídlou korunu a to vidím, že to už začíná usychat. Tam možná nevidíte, že tady jsou špatné světelné podmínky, ale je to tak, začíná už usychat, možná to zkusím ještě vyfotit. Teďka jsem vám tam pustil ještě hodku dalšího, teď už vůbec nešel natočit, tak tady teď zkusil jsem takhle trošku, takže pěkný kůrovčák, tyjo, zkusil vám to ještě dělat, že se jak vyfotit do ten kmen druhé, jakoby takhle, když to uvidí, tak to je ta druhý zprava, ne zleva, předtím jsem se předekl, zprava. Takhle, máme ten, takže zkusím tam to ještě vyfotit, pěkný no. Další tam je, vidíte ho, v pravé části obrazovky, ten nezavějící takhle jako by měl být v prostředku a tam jsou potom další. Tady se vrátíte, tak tam je tady další, ten vedle toho, co má tu dostrojenou špičku nalevo, tak je tam další. Tam jsou potom další kůrovčáky, já tam zkusím malinko přiblížit. Tam vidíte, takhle, tamhle je, se zkusím vrátit tady k tomu, tamhle takhle, já jsem malinko oddal, ale prostě je taky kůrovčák, tyjo. No, už to načíná pomalečku, ale příští rok to říkám, bude drsně, ale to, o tom už se zmiňovat nebudu, o tom jsem mluvil v tom pátým vlogu, když jsem tam odjel, tenkrát tam ty dva, na těch čížkových kamenech, takže jo, jak vidíte, tak jsem se vrátil, protože jsem zapomněl, že bude zapnout měření trasy, čili jsem se asi těch 300 metrů od toho Stachlberku vrátil, no a teď to tam půjdu znova, je to kousíček, když tak se to můžu zkrátit přes ty zákopy, jsem zjistil, že to vede ke Stachlberku, takže jak jsem tam viděl předtím to obložení tím dřevem, takže se vám ještě jak přes tam to vrátím, když já to cestu i toho natočím, no. A nebude to nic zvláštního a ozvu se ještě tak, až zase budu u toho. No ne, počkej, tady jsem vám ještě chtěl ukázat, když jsem šel zpátky, jak jsem si tady všiml, že tady jsou hnedka všech, že vám ještě ukážu. A je takhle tady v té hraně. Takže... No. Uvidíme, jak to bude příští rok s tím kůrovcem. No a něco mě říká, ale to nebude pěkný. Tak jo, takže... Ksoukaš. A někde byli, myslím. Kaš. No jasně, už je vidím, tady jsou. A jako vedle mě, nalevo budu. Teďka vám to ukážu. Teď jsem tady u toho, kde už jsme byli před asi půl hodinou. Pojďte. Tady zlomený, takže ten půjde příští rok, je to oslabený a potom máme nějaká souš ještě. Ani modří, ne, to je souš, ještě na tomu takovou můžu jít, abyste nejlepší světlo teda. A je to teďka s tím světlem fakt špatný. No, vidíte ho teďka, by měl být krásný jedě, suchý smrk. Takže ten byl podle pravděpodobně při minulý rok, nebo no, to bude stihnul opadat ještě. No, bude to drsný příští rok, to vám teda řeknu. To vám můžu říct už rovnou, že příští rok to fakt bude drsný. Takže, už suchej a pravděpodobně příští rok se zlomeným. Takže ten bude příští rok taky. Tak jo, čili ozvu se, až budu těch zákopů, je to máme někde za tou zatáčkou. Tak čili za momentík jsem tady. Tak jo, jsem u toho, či já si jdu na to, já mám to na tu cestu na teče, abyste viděli, jak to tady vypadá, jinak když jsem tady tu šel předtím, když jsem se vracel, čili už vím, kudy musím jít, takže
ta tady u toho, ale zároveň potom ta rozhodná Eliška. Tak jo, zaostří se dobré. To jak se to ostří, to se mi nelíbí. Tady nechceme, tady ještě nějaký starý pozůstatek, ještě starýho. A my jdeme tady tvojí takhle dolů. Tady tady na nějaký tady by se to byla 46, označení, že má tady pomlčka 46. Nevím teďka, nevím bohu přesně. Tady je další rozcestí, což vede tady k těm pozorovacím místům. Potom dáme někam dozadu zase. A my musíme, počkej teďka přemýšlím kudy. Jo, tudy. Tudy musíme takhle dolů podle toho srubu. Tak a jsme u něho. Takhle vstup. Jdeme tady tudy, teďka tady takhle potývá tý pěšince dozadu. Takhle. A dáme tu a dáme potom zádu, dáme zatím jen Stachelberg. Takže jdeme. Jdeme na to. Ježišu, když tady to nějak kloužou ty kořeny. Jsou kořeny, jsou mokrý a kloužou. Nechci. Takže jsem to patrný. Ale bychom naštěstí už ani mali, tady jsou ještě nějaký. A to už nemělo vadit. Jak říkal jsem to opět, už se pomalečku letí na sníh, takže... Omlouvám se, že jsem tam skončil to, co jsem na začátku říkal, rozmyslel jsem si to a myslím si, že jsem se rozmyslel dobře. Hold, cesta, Stachelberg, Trutnov, bude někdy jindy. Pravděpodobně na jaře, protože nevím, jestli už teďka to je nějaký teplo. Ale bych musel, že se to jedině už jít dopoledne, prostě. Dopoledne, aby se, no, uvidím, třeba někdy o prázdninách. Teďka jsou přede mnou zase 4 dny volná. Jako šéf úterý svátek, tak nám dal nástupce v pondělí ředitelský volno, takže teďka 4 dny doma, vlastně pátek, sobota, no kecám kodní, fik. Pátek ne, pátek je dneska. Je to znamená sobota, neděle, pondělí, úterý jsem doma, takže třeba pondělí to, no, uvidím, kdy to natočím. Neděli má teda pršet celkem dost, takže uvidíme. Uvidíme. Tak jo. Takhle jsme teda už tady u toho srubu. A je tam ten. A my tady jdeme. Kračujeme dále. Potom zase na tu samou zastávku, kde jsem. Tam jsem přijel, tak zase o tam tať odjedu. Autobus jede, kolik toho, 17.04? Je to vždycky každou hodinu, čili 16.04, to nestíhám, protože tady pomalu teďka, jaka jsou 4. Takže to jde za 5 minut, to nestíhám, vždycky ještě ten Stachelberg, no. To je potom až 17.04, jsem se tak nějak vymyslel z toho okruh, kudy půjdu. Ale jsem nějak tu hodinu zprávil, takže koukám taky osnatý dráz, stejně jako tady na druhé straně. Nesou koukám nějaký schůdky, takže jdeme po schůdkách. Taky kloužou teda, jak jsou mokrý. Tak jo, střílná, koukám. No. A jsme tu. A tady zatím je Stachelberg. Vlastně předtím to byla tam ta cesta, u který jsem předtím končil. To je tady ta. A je tady takhle zhora. Tady je zase cedule. Takže se vám to jako přejedu a natočím. Také opevnění S37. Může to bylo už tady to? Je to klidně možný. Vypovídá to, že tady je tady ta cesta. Tady to opevnění, čili to můj povídá, že to může být tady to. Zase takhle text. Tak to zkusíme tam pocelkově ten text, takhle. Tady to, takže plánek. Velké opevnění, vzor 37. Sádka. Jako jednou ty čísla, aby jste je jeli. Ne. Ani nám malinko dá takhle. Maskování. Výměna vzduchu. Tu mapku později ještě. Vybavení a posádka. Takhle. Střílna. Palmý systém, jasně. A nějaký, jak to je? Také opevnění vzor 37, takhle ho. Krajka tady tu mapku, že nepřítel, vlastně viděl, jak to bylo všechno krytý.
Vlastně nemá nikde možnost, jak to obejít. Tak jo, já jsme tady u Stachoberku. Já mám zároveň těch kopcích je takový divný opad, že to vypadá, kdyby tam pršelo, a neprší. Dneska pršet ještě nemá. Má pršet až teda v tu neděli, čili po zítří. Tyjo. Tady je mapa, takže se na ní jdeme podívat. No, nejdřív se vypadá tady na tu cedulu, co tady je. Pak tu je. Můžete pozastavit video a přečíst si to. Stejně jako tady. Pevnění Trutnovsko. Dneska je združení Stachelberg. No tak kdy pak mám Stachelberg na té mapce. Takhle mám to předu hezké, až se to viděli všechno. Ještě jaká dolů. Nevím, nevidím. Ještě tady jako nahoře je mapka. Ten královský špičák vám hnedka ukážu. Kde pak to je, abyste se mohli trošku zorientovat. Takhle a ten královský špičák je tamhle to kulatý, takový, takový ten oblouk. Přiblížím vám na něj, abyste viděli. Je to tamhle ten, to je ten královský špičák. Tak jo, tady máme teda ty mapy, že se jdeme podívat na mapy. Tam asi nebude nic zvláštního. No jasně, nic zvláštního. Mapa Trutnovska. S Trutnovem jako dominantou. Cyklotrasy, mikroregion Žacoesko. Ale co je název. Cyklotrasy. A to byl vlastně dnešní plán, vlastně, že teďka jsme teda tady, jak vidíte, to byl Stachelberg a měli jsme jít tady takhle po té červený, tudy, tady takhle, tudy, takhle, no vlastně tady po té červený, ne po té fialový, až tady takhle jdou do Trutnova, to byl vlastně dnešní plán, kudy jít, no. Tady je vlastně napsáno Stachelberg, takže tady teďka jsme toho, už se to zaostří, tady vidíte Stachelberg. Takže to byl vlastně dnešní plán, no. Tak, takže potom tady ještě další mapa, ta už je teda větší. Trutnov je až tamhle nahoře, skoro podívej, že to už je vlastně Hradecký, není Hradecký kraj. No je to Hradecký kraj, není to Hradecký kraj, tady části ještě chybí. Tady, Hrabí, tam dole. Tady Trutnov, není až Svoboda. No takhle Svoboda, hop. Svoboda. Takže to je zase mapa konec tohleto, no výborně. OK. Tady se jdeme tam dolů ke Stachelbergu. Uvidíme, co nás tam čeká. No je taky toho nějaký opevnění vzadu. A jako jiný opar, to tam něco každé, že není moc vidět. Nikam, třeba by bylo vidět tam i na protějších svazích tyjo, ty opevnění, podle té mapy tam jsou, nebo podle toho plánku, nebo jak to nazvat. Prostě to, co jsem vám před chvilkou ukazoval. Taky osnatý drát, prostě tady. No, ty jo, taky osnatý drát, mě zajímá, co tady to jako chrání. Takový jo, čtvrtý osnatý drátu. Zajímá mě to jako. Takže to je něco kvůli tady těm nějakým šnekům, co jsou v té zemi, nevím. Tak jo. Uvidíme. A stachlbe. Máme vstup vzadu, ty cedule. Se klidně můžeme jít taky podívat. Tady si nejdu přečteme tady ty cedulky, co tady je. Nějak ten hluk v pozadí, to si nevšímejte, to je ten lom. To je ten lom, co tady je. Vchod. Vchod, to jsme viděli, to je ta... Máme někde, tam se ještě tady jdeme podívat. Občerstvení, WC. Máme nějaký altárek vzadu, posazení tady je. Všude. A jenom se teďka podívat, co někdy tady dole, se mě zajímá. Ukáž, co je tady dole? Žabinec. Nic víc. Jež žabinec, nevím k čemu to sloužilo. Tak jo.
A tady teda ten vchod v Stachelbergu. Stachelberg, dělostřelecká tvrz, muzeum. To je až tady, jo? A kam to vede? Je tam, ne? Tam jsou dveře, to nebude vůbec vidět. To je Stachelberg. Takže já vám to přečtu, to češtinu, německy neumím. Takže navštívíte muzeum československého opevnění z roku 1935 až 1938. Část podzemní pevnosti, rozestavěné chodby a sály v hloubce až 50 metrů pod povrchem. Tyjo. Lovek trochkého opevnění svý zbrojí. Všechno navštívíte, jako to tam nějak vypadá potom. To bylo asi ty chodby těch 50 metrů. Největší moderní pevnost v Čechách, to je Stachelberg. Nějaký záteras, koš. Tak jo, prostě taky nějaký záteras, koš. Dobrý, jo. Tak jo. Vidím se, jak je tady vyštěrkovaný, tady není moc bláta. Že poslední rány byl, rána byla taková lehčí, že byla hrozně rostla. Jsem rád, že tady není blát. To je vyštěrkovaný. Jsem akorát upřímně. Aha, tady asi nějaký to občerstvení potom tady. Někde. Možná. Dálce. Wow, pojďte těch šišek na těch stromech, ale to asi nevidíte. Teďka to trošku vidíte, ty šišky na tom, kolik jich tam je. No jo, letos byl silný semenej rok. 2015. No, pěkný, tam se jdeme podívat, jak to vypadá. Co tady všechno je. Znamená, že někdy v létě tady bývají nějaký třeba opejkečky a takový. Tady to je dobrý, tyjo. Tady můžete klidně přečkat třeba nějakou bouřku, tady posezení všechno. Tady dělá to celá málo, to se nevadí. Krp tady dokonce je. Vyhlídka tady dokonce je. Jistý, jistý. Tady je ta menší pevnost dole pod námi. A ten hluk z toho mu mě fakt ladí, tyjo. Prostě tady. Pěkný, pěkný. Teda, no. Tam jsou větrníky svítě, vidíte, tam vzadu se točí. A jaká se spíš jenom se nemůžu zabít čas, to půl hodinu teďka, až mě pojede zpátky za autobus. Jako musím říct, že tam je dokonce nějaký hliště. Musím říct teda jako, že... Okay, škoda, že je takhle pozdě, jo. Jak jako roční doba, že je prostě už taková zima, ale je prostě je celá pozdě jako. Jsou prostě jenom 4 hodiny, za chvilku se začne snívat. No, ale kůrovčáky tady jsou. Tady to je hnedka krajní, a tam za ním jsou potom další. A zkusím, že by to bylo malinko vidět takhle třeba. To je, jak se tam prořídují ty koruny. Tak ty už uslychají, ty jo. To ještě podí, takže nevím. A teďka zkusím ukázat, jestli to bude líp vidět tady odsad, počkejte. Doufám jako, že uslychají špičky už. Začínají opadávat. Jde to celý oko tady ty stromy, všechny co jsou v záběru, tak začínají usychat. Postupně. A je vidět na tom hnedka krení, jak má prořídlou korunu. Protože třeba tam tomu, jak je to prořídlý prostě. Všechno, co je teďka v závěru, vidíte, tak to už prosychá, ty přední strony. A je to vidět, jak jsou prořídlí. Tak jo, ale mají nesobě to střišek ještě. To se jako musí nechat. Tady nějaká cesta. A nevím, kam to vede, jo. Takže jsem se jenom udělal nějaký okruh. Tady takhle prostě, nejdeš na to. Vede někam úplně do druhé strany, to vede do Žacáře. A nejdu. No jest, čili, teď jsem točil celkem dlouho, skoro 4 hodiny, čili má to 14 minut, takže já se zase za chvilku ozvu. Přece už zase začali mrznout ruce. Tak, čili zase znamená ventík se tady. Tak jo, jsem na schod zpátky, teda vidíte se pomaličku se vracím. Už, tam vidíte za mnou zase rozhodnu Elišku, ale tady, nevím jak tam vidíte, to jsem moc ne, co? Zase, kde jsou ještě, tady se hlavně předtím nemohu vidět, protože to bylo vlastně z pozadí tady takhle. Já jsem přišel tam odsadit po té cestě, ale ty souše jsem vlastně neměl šanci vidět, ale zase je vidím, takže vidíte, jo, zajímavou pekůra. Ale zase tady ty dva to jsou. Tady jsou kurovčáky, jsou úplně klasický souše tady to. No i když, já ne, na kurovčáky, to je moc malý. Tak, čili zase pokračuju dál, pomaličku se vracím, tyjo, je skoro půl. Pátý, no, 16.25 je teďka vidím, takže
To pomáčku konečně dělal, bych však tam překlopu, už nezastal jsem, aspoň nefouká. Tak jo, a říkám, ale to by potom dozadu teda dotrutnu a půjdeme někdy jinde, pravděpodobně nějakým příštím vlogu. Nevím, uvidím. Uvidím, jestli to stihnu ještě do zimy, nebo jestli já teda máš potom na jaře, uvidím. No přes zimu tady ty vlogy asi moc nepůjdou, jo. No, uvidíme. Tak jo, čili zase za chvilku se ozvu a pravděpodobně už to ukončíme. Na zastávce tak jo, čili za chvilku jsem tady. Tak jo, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za schynutí, doufám, že se to bylo klívil. Omlouvám se, teda to bylo takový dělat trošku matený, bohužel, teda musel jsem to vybírat podle toho. No a já se s vámi teda pro dnešek koučím, zvoní mě telefon, takže já ho vezmu a ještě teďka vám ke konci ukážu, jak to vypadalo ta dnešní trasa, takže já se vám teď ještě jednou ahoj a nikdy u dalšího vlogu, čus. Tak jo, takže tady teďka vidíte, co jsme teda ušli, tady je graf té cesty, jak to vypadalo, počkejte takhle nějak natočit, dobré. Tady, takže vidíte, že teďka aktuální rychlost sedím je 0 km, maximálně byla 4,9, že skoro 5, vzdáleno jsme teda určitě 2 km, no nic moc a zapnul jsem to před skoro hodinou, a jsem se vlastně ještě vracel, že jsme to, takže už to je trošku díl, co jsem to začal točit tento vlog, tak jo. Čili doufám, že příští rok už tam půjdeme tu dnešní plánovanou trasou, která byla, no. Ty jo. Tak jo, čili zase někdy u dalšího vlogu teda. Ahoj.